trošičku jiné. Jak už jsem říkal, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech a v pátek jsme se dozvěděli, že Roman Vojtek, vítěz soutěže Stardance České televize, momentálně jedna z největších evropských muzikálových hvězd, zpěvák, herec, tanečník, který momentálně natáčí dva televizní seriály, onemocněl a nemůže přijet na tento vánoční koncert. V Praze zrušil všechny aktivity, měl zpívat na Žofíně, měl natáčet právě ty zmíněné dva seriály, všechno se zrušilo, ale Roman Vojtek je valach a po telefonátu s Luďkem Malárem byl přesvědčen, že musí alespoň přijet. Roman Vojtek! No a samozřejmě, dobrý večer, když přijel, tak jsme ho na zkouškách odpoledne začali přemlouvat, aby i zaspíval, i když samozřejmě on tady vzadu, vy to nevidíte, ale on tady vzadu inhaluje a bere si různé léky. Není to hypochondr, naopak, skutečně je to chlap jako hora a... A hora jako hovno. A nerad je nemocný, ale je to tak skutečně. Romane, já myslím, že tě nakonec přinutíme, aby si zaspíval jednu, dvě, možná i tři písničky a možná i omluvíme nějaké tvé chyby, ale teď máme příležitost, když jsi tady měl být původně jako hovořící muž, tak se zeptám samozřejmě na ty dva seriály, protože ty natáčíš najednou dva seriály, ten jeden všichni známe, to je Ulice, a natáčíš ještě jeden, o kterém se vlastně neví, a to je teď tvoje největší práce na hodně dlouho. Ještě jednou hezký večer. Ano, dostal jsem takovou hezkou nabídku z České televize a ten seriál se bude vysílat od září příštího roku. Jmenuje se Vyprávěj. Každý rok poběží 26 dílů. Když se vám to bude líbit, tak se bude točit 4 roky a 4 roky se to bude vysílat. Tak jim se to líbit bude, aby se to líbilo ještě ostatním. No právě. A je to takový zajímavý pro mě v tom, že ta moje role začíná po usilovné práci maskéru, když je mi 20 na vysoké škole. Teď mám takový vzadu, takový kolíček, který mi vždycky utáhnou. Takhle. A moje role končí v roce, začíná to v roce 64 a končí v roce 2000 něco, kdy je mi 60. To jim půjde už líp, to maskování, myslím. Tak to jsme zvědaví. Počkáme si na to, na září. Teď k soutěži Stardance, protože ty jsi historicky první vítěz a nikdo už ti to nikdy neodpáře, vždycky budeš napsán jako první vítěz této soutěže. Sleduješ teď tu soutěž a kdo myslíš, že vyhraje? No, sleduju samozřejmě, i párkrát jsem tam zašel se živě podívat a podpořit kolegy. Já bych si netroufal tvrdit, kdo vyhraje, jenom bych si přál, protože v jedničce jsme byli dva chlapi ve finále, ve dvojce už to byl Aleš Valenta s Táňou Wilhelmovou, smíšená dvojice, a mě tak něco říká, že by mohly být dvě ženský letos, že by to mohla být Zuzka Norisová s paní Batulkovou, což bych jim moc přál. No ale to není odpověď, kdo si myslí, že vyhraje, jsem se ptal. Já si myslím, že vyhraje, já fakt nevím, já myslím, že ty šance obou dám jsou jako... Podle mě jako paní Batulková teda překvapila úžasně. O mě strašně úplně. Co? No. Že jo? Co, nechápu vůbec, kde se to v ní bere. Nádherná žena, to jak tancuje standard, obzvlášť, to je úžasný. No uvidíme, se bude finále za pár dnů. Kde jinde tě můžeme ještě vidět? Kde tě můžeme ještě vidět v muzikálech? Protože ty jsi vlastně rok po operaci kolene, dlouho si nehrál. No, s muzikálama teď díky tomu, že hodně točím ten nový seriál, asi 15 dní v měsíci, tak ty jako spoluautor Jacka Rozparovače víš, že ten se teď nehraje, ale hrát se bude, takže vystupuji v Jacku Rozparovačovi, v muzikálu Noc na Karlštejně v Karlínském divadle, Producenti v Karlínském divadle a v takové hudební komedii, která se jmenuje Miluj tě, ale. Mm-hmm. Já tě mohu prozradit, Roman, já to tady můžu říct, protože tady ve Zlíně se to určitě utají, nikdo to nikomu neřekne. My jsme napsali nový muzikál s Vašo Patejdlem, s Edou Krečmarem a s panem Hejnou a dáme ti tam hlavní roli. Nevadí ti to nějak? Děkuju. Ale nemůžu tě ještě říct, jak se to jmenuje. Takže příští rok budeš hrát určitě hodně. Dobře. Doufám. Doufám, že to nebude muzikál tři vlasy, děda vše věda, že bych hrál děda vše věda. Ne, oni by stačili Tři hřišky pro popelku. Ne, je to daleko závažnější téma, bude to nádherný muzikál, plný lásky, budou tam hodně ženský, to ti jenom řeknu, že budeš mít 7 milenek najednou. To by se docela dobrý, ne? To nezvládnu. To ne. Teď se pokusíme o to zpívání. Ty jsi tady teďka pokašlával, já jsem si všiml, že už to nemusíš dělat, my už víme, že zaspíváš. Omluvíme jakoukoliv chybu, samozřejmě zpívat se bude živě, tak ne, že bych chtěl říct, zaspívej ty tři nejjednodušší písně, ale zaspívej nám ty, které nám udělají největší radost. Roman Vojtek! Pokusím se. Takže...
Já se moc omlouvám, já jsem dostal nabídku, abych zpíval na playback. Mně to se zdá špatné zpívat na playback na živém koncertu, když všichni zpívají živě, tak si spíš myslím, že spíš omluvíte nějakou tu drobnou chybu, když mi nějak přeskočí hlas nebo něco, tak mi to omluvte. Možná, že ani nerozpívám ty tři písničky, ale třeba to půjde. Tak pojďme na to, ta první je z muzikálu, kde jsme s Martinem hráli, jmenoval se Pomáda, už ho odnesla voda, potopy. Tak začneme tak jako pozvolná, takovou jemnou, pomalou a ta se jmenuje Sandy. V kině jsem zůstal, v autě jen sám, spolužákům k smíchu se zdám. Sandy, nevidíš moje trápení, tak slibný start a po něm pád a žádný souznění. Sám jen se ptám, tak jak se blázni ptají, jaj. Proč mizíš, Sandy? Sandy, já mám přání po našich maturách. Krásný zdání, že přejdeš přes můj práh. Jako by mě přejel vlak, fakt, je mi tak zle. A když nemám tebe, jsem vážně jako ubožák. Sám, dál se dám, tak jak se blázni ptají, jo. Proč mizíš, Sandy? Sandy. Oh, Sandy. Děkuju. Děkuju taky své Sandy. Kolik ti je? 8. Doufám, že mě nezavřou. To bylo jen v rámci samozřejmě písně. Vždycky ta reakce o něch slečen nebo dám je z 90% stejná. Ježíši Kriste. Tak já ti moc... Jak se jmenuješ? Kristýna. Tak za 10 let. Ahoj. Tak... Dámy a pánové, nebudu zdržovat. Já pozvu svou muzikálovou kolegyni. Hrála se mnou v Miss Saigon, hrála se mnou zprávě Sandy v muzikálu Pomáda. My teď spolu zaspíváme, je to Šárka Marková. Dobrý večer. Já tady připravím trošku na další ano. Výstup. Tak. Připravím sebe. Šáry, půjdeme asi hned zpívat, nebudeme zdržovat. Jasně, je to mluvení unavuje. Ano, je to z muzikálu Hříšný tanec, ten největší hit, ale my ho budeme zpívat česky. V češtině se jmenuje Hodina H. Teď já mám svou hodinu H, teď ji právě nejvíc prožívám. Ty jsi má, já jsem tu. Náhle měníš celý teď život. Já mám svou hodinu H, je to nejkrásnější chvíle pro těba. Mambo! Venga! Co
jsem prožil před tebou, jsou jen dny, co za sebou prázdnotou. Dřív jsem nebyla to já, teď jsem teprv úplná s láskou tvou. Běžte napsat na stěny, že jsme láskou praštěný, ale svý. Naše oči hladový, stejně za nás vypoví to tajemství. Že lhát už nejde. Já se smál. A já byl vlastně jen sám. Teď to ve mně sála. Teď už to znám, zpívám. Já mám svou hodinu hát. Teď ji právě nejvíc prožívám. Když jsi tvá, já jsem tvůj. Nebyla to já, teď jsem teprv úplná s láskou tvou. Co jsem prožil před tebou, jsou jen dny, co za sebou prázdnotou. Naše oči hladoví, stejně za nás vypoví. To tajemství, že lhát už nejde, a ty se smála. Vždyť ty jsi byl vlastně jen sám. Teď to v tobě sála. Teď už to znám, zpívám. Já mám svou hodinu hát. Teď ti právě nejvíc prožívám. Když jsem mám, já jsem tvůj. Dál, přímě stůj, nález měníš celý život. Já mám svou hodinu hát, teď ji právě nejvíc prožívám. Bože, Bože můj, přímě stůj, Bože můj, přímě stůj. To krásná chvíle pravdivá, proto dál si mě stůj, nález měníš celý život můj. Děkujeme. Tak. Nikola Skondrojany, další naše kolegyně z divadla, která mě přichází na pomoc. Třetí písnička bude zase z pomády, bude to poslední. Ještě před ní vám přeju krásné Vánoce, ať se vám nestane něco podobného. Nezaskočí vám kostička, ať to prožijete krásně, jak je tady vždycky na Valašsku zvykem. Vždycky, když zpívám tuhle písničku, učím lidi choreografii. Tady to nepůjde. Choreografii byste mohli sousedovi vypíchnout oči. Nevadí. V této části písničky, asi uprostřed, ale to poznáte, se tak krásně rychle tleská. Když tleská celý sál, je to nádhera. Když nám pomůžete, tak to bude krásný. Je to písnička o jednom krásným růžovým americkým Cadillacu. A je trošku svižnější. A jmenuje se Náš auták. To je náš jedinečnej, neskutečnej, výjimečný. Jenom aby. No náš auták. Já tomu závodní motora zářivej leskou je. Ať kouká, jo, ať kouká. Ať dálnici to letí, jak máme vej leskou je. A to dvě vany a nezely klepaní. Jako blesky kůloví, všechny holky uloví. Mám za tu měkkej sic, co chceš holka kláse víc než ten auták. Jo, náš
šalťák, ten bude mistrem rychlej kol. Náš šalťák, jo, náš šalťák. Jo, náš šalťák, tam ve bohu je rock and roll. Náš šalťák, jo, náš šalťák. Si postav měst, kulovej blesk. Jsi náš šalťák. Tam kromí Petrový křídla a svítivej kromou je. A tuplo balej vejfu kapáku jako hromou je. Nový cívky, novej píst a pro holky 10 míst. Jsem každičký ochlápka, je moje buchto lapka, tenhle auták. Jo, náš auták, ten bude mistrem na dráze. Náš auták, jo, náš auták. Jo, náš auták, i v soše vzbudí extáze. Náš auták, jo, náš auták. Je dvou stovkou a k holky zvou. Tu si náš auták, a je. Zahoukám, každou mám, holka jak sen, už nechcem ven. Vezej auták, skvělej auták, boží auták, je náš auták. Auták, děkujeme, mějte se hezky, nashledanou.